Dobrý den, já vás dneska vítám na našem setkání, kdy spolu strávíme několik desítek minut, kdy dneska si společně budeme povídat o jednom z nejtěžších témat, které zažil téměř každý z nás, nebo možná ho právě zažívá, po případě ho zažije, kdy tímto tématem je rozchod, po případě rozvod. Rozchod není jenom konec vztahu. Často ho lidé zažívají jako okamžik, kdy se nám může zdát, že svět, který jsme znali, končí. Už nikdy nebude stejný, je plně rozbitý na kousky a máme pocit, že ty kousky nikdy nemůžeme se skládat zpátky. Rozchod přináší bolest, přináší nejistotu, ztrátu, možná i naštvání. Je to takový mix emocí, který každý z nás zažívá jinak. A je to v pořádku. Zároveň rozchod může v sobě skrývat nějaké možnosti, kdy těmi možnostmi možná může být začít znova, začít něco jinak, přehodnotit, nalézt sám sebe, najít to, co potřebuju. Co je důležité říct, je, že rozchod není selhání, jak si často myslí každý z nás, anebo jak si také často myslí okolí, které s námi tyhle věci zažívá a často jsou to pro ně velmi důležité témata. Mnoho lidí má pocit, že rozchod je znakem nějakého neúspěchu. Myšleno, neudržel jsem vztah, něco jsem pokazil, dával jsem do toho vztahu tolik a přesto to nestačilo. Možná, kdybych se líp chovala, možná, kdybych byla víc pozorný, nemuselo to takhle dopadnout. Ale co považuji za důležité říct, je to, že rozchod není selhání. Já sama považuji selhání zůstat tam, kde to nejde, kde to není funkční, kde mi to nedává nějaký smysl, radost, jistotu, možná nějaké pochopení a v neposlední řadě i respekt. Zůstat ve vztahu jenom proto, abych nebyl ten, kdo to vzdal, není projevem lásky. Je to spíš strach. Je to projev strachu, kdy strach nás ale nikdy nevede k dobrým rozhodnutím, a naopak omezuje jaké naše myšlení, racionální myšlení, naše prožívání a spíš nás trošičku jako stahuje, sráží k tomu udělat velký krok. Považuji za důležité říct, že když ten vztah nefunguje a my se rozhodneme odejít z něj, za mě je to velký projev odvahy. Odvahy být opravdový nejenom k sobě a zejména k sobě, ale i k tomu druhému. Zkusme si teď chviličku položit jenom otázku. Představme si, že jsme ve vztahu, ve kterém nejsme spokojení a zamysleme se, kdybychom v tomhle vztahu měli zůstat ještě rok, nebo možná 5, budu tam, kde chci být, budu v tom vztahu žít, nebo v něm budu jenom přežívat. Proč je vlastně tak těžké z toho vztahu odejít? Já jsem nad tím dlouho přemýšlela a zjistila jsem, že příčinou nebo překážkou toho rozchodu není ten partner, ale je to nějaké naše vnitřní pouto nebo naše vnitřní pouta, které jsme si vytvořili. My máme totiž strach často ze samoty, z prázdnoty, strach z toho, co řeknou ostatní. Často se také v praxi setkávám s tím, že si ten vztah idealizujeme, což znamená,
že si pamatujeme ty hezké chvilky, vzpomínáme na ty krásné začátky a doufáme, že se to možná vrátí, že možná, když se budeme snažit, bude to stejné jako předtím, když jsme byli spokojení, zamilovaní a šťastní, ale vztah se netvoří z naděje. Ten vztah už nikdy nemůže být stejný, tak jak tomu bylo předtím, protože my jako lidé se někam vyvíjíme, posouváme, mění se naše hodnoty, priority, měníme se my sami v nějakých názorech, přesvědčeních, očekáváních a jakmile ten vztah přestane být funkční nebo přestane nám dávat to, co potřebujeme, důležité si uvědomit, že jaká idealizace, namlouvání nám v tom nepomůže, protože vztah se vlastně vytváří nebo tvoří z toho, co je teď a tady. Proto musíme pracovat s těmi emocemi, pocity, myšlenkami, situacemi, které jsou teď. Zkusme si, ať už teď nebo později, napsat si takový seznam reality, to, co v našem vztahu opravdu je, nebo bylo, a to, co vlastně od vztahu opravdu chceme. A vždycky, když nás napadnou myšlenky, jsem v tom dobrým vztahu, nebo mám odejít, nebo měla bych se vrátit, protože to možná nebylo zas až tak špatný, jak si myslím, přečtěme si tenhle seznam. Co je důležité také zmínit, jsou určitě nějaké fáze rozchodu, protože rozchod není jednorázový den, jednorázová situace, jednorázový nevím co. Rozchod je proces. Proces, kdy rozchod můžeme označit klidně jako něco podobného jako smutek. Smutek po ztrátě, smutek z úmrtí, kdy je to opravdu jedno z nejtěžších témat, nebo situací, které můžeme zažít. A těmi fázemi, kterými můžeme projít, je určitě popření. Popření bychom si mohli nazvat nebo popsat něco jako to není možné, to se nestalo, tohle se nemůže dít, není to tak těžké, jak to vypadá, není to tak komplikované. Možná může být další fází vztek. Vztek na partnera, vztek na sebe, vztek na osud, proč zrovna já, proč já musím mít tak těžký život. Často do těch fází spadá i smlouvání. Kdybych udělal něco jinak, mohlo to dopadnout tak nebo onak. Možná, když ho teď budu přemlouvat a snažit se, dopadne to jinak. Já proto udělám cokoliv, hlavně se mnou zůstaň. Tohle všechno jsou nějaké příklady, znaky smlouvání. Další fází, kterou si určitě lidé v rozchodu prochází, je smutek. Hluboký pocit prázdnoty. Pocit, že už nikdy to nebudu já. Už nikdy mě to nepřestane bolet. Už nikdy se mi ta jízva na duši, na srdci nezáhují. Další fází může být přijetí. Teprve, až si odtruchlíme ten rozchod, až si opravdu popláčeme, povstekáme, popřeme, teprve potom může přijít fáze přijetí. A teprve v téhle fázi začínáme znovu žít, začínáme přijímat novou skutečnost, nové situace, nové já. Začínáme se na ten rozchod možná dívat více racionálněji, více s nadhledem, pochopením, pokorou, kdy samozřejmě je důležité také si uvědomit, že tyhle fáze na sebe nenavazují. Velmi často se promíchávají a velmi často se vrací. Tím chci říct, že pokud si dneska řekneme, hele, už jsem v pohodě a už mě to vlastně nějak netrápí, ať si je ten bývalý partnerka spokojení, já mu to přeju, klidně se může stát, že druhý den se hroutíme, pláčeme a máme pocit, že to bez něj nezvládneme. A jenom chci říct, že tohle je normální, je to v pořádku. Léčení není přímka a ani náš život není přímka.
Je to spirála, je to cesta, která má více rozcestí, více kopců nahoru a dolů a je v pořádku si tohle všechno projít, protože kdybychom to chtěli vzít napřímo, do budoucna to nebude dělat stejně nic dobrého v tom našem životě. Chtěla bych vám poradit a doporučit třeba psaní deníku, v jaké fázi se teď vlastně cítíme být, jak ten den vypadal, co prožívám, jestli mám pocit, že možná dneska jsem plakala o 5 minut víc nebo míň, jestli mám pocit, že dneska už třeba vztek nepřišel, nebo možná, když jsem dneska byla s kamarádkou, s kamarádem na kávě, na pivě, tak jsem se cítila o trošičku líp. A tohle všechno vlastně může být něco, co nám může pomoct si uvědomovat, kam se posouváme, jakým směrem jdeme. Jestli už třeba v nějaké fázi nejsme příliš dlouho, nebo jestli jsme nějakou až moc jako rychle nepřeběhli a je potřeba si ji odžít. Tím dělám takový oslý můstek k tématu, jak vlastně o sebe pečovat v době rozchodu a rozchod bolí. To už jsme si řekli a každý z nás nějaký rozchod někdy zažil. Ono se nemusí jednat jenom o rozchod partnerský, ale i kolegiální, kamarádský. I tohle všechno se dá brát jako rozchod, kdy právě v době rozchodu a téhle velké bolesti je moc důležité tu pozornost obracet k sobě. Jít do svého vnitra, jít do svého prožívání, přijímat se v tu chvilku takový, jaký jsem a nějak v tom chvilku taky pobít, odžít si to. Když bych to brala jako radu terapeuta, kterou bych vám ráda dala, zkuste se na začátek jenom pověnovat uspokojení nějakých základních fyziologických potřeb. Je to pravidelný spánek, když chápu, že možná máme problém spát, usínat, v hlavě běží spoustu myšlenek, v těle cítíme spoustu emocí, projevů, ale vždy, když to jde, dopřejme si ten odpočinek, dopřejme si ten spánek, ať načerpáme energii. Zkusme jíst pravidelně v menších porcích, když už nám nejde jíst, zkusme alespoň pít, protože doplňovat tekutiny je velmi důležité. Zkusme se hýbat, zajít si na procházku, pozorovat věci, které vidíme, slyšíme, vnímáme. Můžeme se jenom lehce nadechnout, například v lese, a uvědomit si, co cítím. Je to vůně jehličí. A chviličku vlastně se takhle zakotvit v té realitě, uvědomit si, že mé smysly všechny fungují a že to, co zažívám, jednou pomine, že tenhle stav není trvalý a že vnímám, slyším, cítím jiné věci, než bolest z rozchodu nebo nějaký jako jiný prožitek, jinou emoci. Zkusme se nepodceňovat. Zkusme si uvědomovat naše síly, naše zdroje, které nám můžou pomoct, a může to být kontakt s blízkými, kontakt s přáteli, může to být nějaká zkušenost z minulosti, kdy vím, že mi pomůže tohle nebo tohle, kdy vím, že potřebuju prostor pro sebe, kdy se odmlčím na sociálních sítích, kdy vím, že mi pomohlo dát se třeba do péče nějakého terapeuta, kouče. Hledejme ty své zdroje, hledejme ty své síly, protože já věřím, že každý z nás je v sobě máme. Jenom přes tu velkou krizi a náročnost situace to často přehlížíme a zapomínáme. Zkusme omezit kontakt s ex-partnerkou, ex-partnerem, zkusme se nevracet, smazat zprávy, zkusme nekontrolovat sociální sítě, nesledovat profily na Instagramu, Facebooku. A je to totiž, jako by jsme se škrábali v čerstvé ráně. A pokud se budeme škrábat v čerstvé ráně, ta rána se nám nikdy nezahojí. Zkusme se obklopit lidmi, kteří nás drží. Přátelé, rodinou, terapeutem, nějakým odborníkem. Nemusíte to totiž zvládnout sami. Tady je prostor odložit svoji sílu, nějakou hrdost, ale ukázat i tu zranitelnost, slabost, ukázat tu lidskost,
kterou každý z nás má. Zkusme si vytvořit nějaké nové rituály. Možná změňme kávu, změňme nějaké místo, kam se budeme vracet. Zkusme začít dělat věci, které jsme dlouhou dobu odkládali a které nám třeba dřív dávaly smysl, nebo to byly naše sny. Může to být cvičení, tanec, cestování, cokoliv, co se jenom usmyslíme, protože my si můžeme dovolit cokoliv. A možná takový tip, zkusme si třeba vytvořit takovou krabičku první pomoci psychické, napišme si na lísty nějaké aktivity, které nám dělají dobře a mějme je po ruce. Možná, když přijde ta krize, sáhneme do krabičky, vybereme jednu věc a může to být takový manuál, návod, co zrovna v tu těžkou chvilku udělat. A zkuste taky začít pracovat na nějaké vnitřní práci. Vnitřní práci myslím tím, zkusme se zamyslet nad tím, co jsem se naučil v téhle krizové situaci rozchodové. Jaké hranice si vlastně potřebuju nebo chci nastavit do příště? Co chci, aby můj budoucí partnerka měli? Co s nimi chci zažít? Naopak, co už nikdy zažít nechci. A vím, že tohle bylo velmi bolestné a náročné. Je to nějaké formování sebelásky, což je vlastně nějaký základní stavební kámen a pokud vlastně neumím stát sám za sebou, čekám, že mě zachrání partner nebo že ten vztah je všemocný a je to středobod mého života, je to cesta k závislosti, nejenom ke vztahu. Moc důležité ty nějaké vnitřní věci, sám sebe najít, mít tam tu sebemotivaci, sebelásku, sebepřijetí. Napadá mě, že bychom si mohli nebo stanovit, jaké 3 věci už nikdy nechci tolerovat. 3 věci, které chci znovu a 3 věci, na kterých chci pracovat já sám. Než tady to dnešní povídání povedu pomaličku ke konci, přemýšlím, kdy vlastně si říct, že to sám nezvládnu, protože i to se může stát. Někdy naše psychická odolnost může být slabší, nevyvinutá, je to v pořádku. Tak jenom chci říct, že je v pořádku vyhledat pomoc, protože na to trápení sám být nemusím. Vyhledat pomoc je v pořádku, když už to trápení trvá příliš dlouho. Když nemůžu spát, když se v noci budím, kdy ztrácím smysl života, kdy mě napadají myšlenky, tady třeba nebýt. Nenechávejte si tohle pro sebe. Jo, to už potom není ten běžný zármutek, ale přechází to už do něčeho vážnějšího, kdy rozchod je vážný, je to velká krizová situace a někdy naše běžné zvládací nějaké strategie, copingové strategie prostě nefungují a pak je důležité si říct o tu pomoc. Taky moc důležité uvědomit si, že přijde nový začátek, že rozchod je konec jedné kapitoly, ale kniha života tím nekončí, kdy právě ten konec nám pomáhá psát další část toho příběhu a ten příběh může být velmi hezký, může mít velké rozuzlení. A to třeba v podobě takové, že vaším hrdinstvím může být to, že zůstanete otevření nové lásce, novému životu. Takže pokud někdo z vás teď stojí na prahu rozhodnutí, zkuste si položit 3 otázky. Co mě ve vztahu drží? Co mě ten vztah stojí? A co by se muselo stát, abych v něm mohl zůstat se svým čistým svědomím? Rozchod bolí, ale může se stát začátkem nové kapitoly a já věřím, že v téhle nové kapitole najdete znovu sami sebe. A pokud byste potřebovali pomoc, neostýchejte se obrátit na jakéhokoliv psychologa, terapeuta,
v případě psychiatra, kdy já sama bych vám ráda nabídla své služby, protože působím jako psychoterapeutka, mediátorka, krizová interventka, ale i sociální pracovnice, kdy mám několikaletou zkušenost s nejrůznějšími tématy a klienty a budu velmi ráda, když budu moct být součástí vašeho životního příběhu, kdy společně najdeme vaše zdroje, výjimky a v neposlední řadě sílu a potenciál k tomu být někdo lepší nebo někdo takový, jakým máme být. Přeju vám jenom to dobré.